Velká gratulace. Stříbrná, tak to je hezký. Místní budou mít asi radost, ne? Místní fanklub. Díky. Tak musel jsem trošičku zabojovat za novou pec. Já myslím, že to bylo dobrý. Sice nás porazil první vítěz z Jizerských hor, tak mám takový tušení. To vůbec nevadí, ale trať byla pěkná, zmrzlá, až trošku moc zima nahoře na kopcích, ale bylo to dobrý. Jak na to reagovali ostatní závodníci na tu trať a vůbec na celou organizaci Šumavské třicítky? Já nevím, to s ním musím teprve probrat. Já myslím, co jsem tak slyšel první dojmy a informace, tak se jim to asi líbilo a já myslím, že to bude mít úspěch a že se to ujme do příštích roku. Takže příští rok ve stejnou dobu na stejném místě a pokud možno na vyšším stupni ještě, jo? Určitě, já myslím, že se to rozkřikne, dáme to na vědomí do světa a přijede určitě i větší konkurence, takže bude těžký obhajovat tyto jurovitá místa. Tak gratulujeme, běž se ořát, běž se dát horkej čaj. Díky.